zastávky Veselíčko přijede osobní vlak číslo 14968, dopravce České dráhy. Vlak dále pokračuje do stanice Žďár nad Sázavou s odjezdem ve 12 hodin 14 minut. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Do zastávky Veselíčko přijede osobní vlak číslo 14909, dopravce České dráhy. Vlak dále pokračuje do stanice Nové Město na Moravě a Tišnov s odjezdem ve 12 hodin 45 minut. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Do zastávky Veselíčko přijede osobní vlak číslo 14906, dopravce České dráhy. Vlak dále pokračuje do stanice Žďár nad Sázavou s odjezdem ve 13 hodin 14 minut. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku.